Víš? Janino. Janino, že jsi verliba. Jsi moje medvědice, pojď sem. Janino. Janino moje. Janino, to růzko, ty jsi tak krásná moje. Krásná moje. Zvizátko moje krásný, jo? Jsi moje zvizátko? No jo. Jdi mi sto. Jdi smrdíš. Jdi. Ty nejsi gaučovej pejsek. Ty jsi šelma. Ty jsi šelma, Janino moje. Ty jsi šelma? Ne, pacičky ne. I ty moje lásko. 13 let tě mám. 13 let jsi moje láska.